Ahoj, děti. Probíráme stranu nadepsanou H3. Jsme v prvním cvičení, kde jsou další interaktivní cvičení, na která se nyní podíváme. Budeme skládat slova. Prosím, co je na obrázku? Rozdělte na slabiky. Tak, a já to budu po vás opakovat, to rozdělení na slabiky, a vyříkejte písmenka. Tak, jdeme na to. Brý. le. Fajn. Další slovo. Na slabiky. Tak. Ku. Chaš. Fajn. Další. Pozor. Tady jsou tři slabiky. O. ře, Chy. Uh -huh. Tak, a teďka někdo říká. Brána, někdo říká vrata. Tak, ne, ne, tohle to bude brána. Brána. Takže. Brá. Na. Tady mám, mhm. tak, tak a teď to zkuste už sami, jo, na slabiky na písmena. Z, O, B, A, K. Fajn. A zase sami. Slovo, slabika, písmena, diktujte mi to. Já si to budu opakovat, jak to, po, jak to slyším. R O B O T Výborně. Slovo robot. Mhm. Tak a po písmenech. B U H to. A. A ještě jedno. Dobře. Počkám. A už poslouchám. K. A. B. A. T. Výborně. Tak, ještě další interaktivní cvičení. Tady bude pomáhat kolega. Tím, že to bude diktovat ta slova. Tak poslouchejte. Chyba. Co říkal? Mhm. Rozdělte na slabiky. A po písmenech. Chy ba. Mhm. Tohle bude další slovo. Výchova. Ty brďo. Takže jdeme na to na slabiky, dobře. Ví. Cho. Va. Složili jsme slovo výchova. Hluchý. Pozor. První slabika. Hlu. Hlu hl, hlu, chý. Tohle bylo teda těžké. Chlupy. Hm. Chlu, zase tři písmena, ch, l, hm. Složili jsme slovo chlupy. Chytá. Tak tohle je jednodušší. I ta. Výborně. Chytá. Socha. To je také dobrý. Takže to si počkám na písmena. Výborně. Slovo socha. Chechta. Tak pozor. Tak teď jsem na vás vědavý. Rozdělte si to na ty slabiky radši. Ta první bude náročná. Jdeme na to? Tak dobře. H. E. H. T. A. výborně. Zvládli jste slovo chechta. A ještě něco? Tak jo. Buchta. Teď jsem vás bedlivě poslouchal, aby jste, abych nic nepřeslechl, abych dobře složil slovo buchta. No a já si myslím, že jste se opět zlepšili ve skládání slov.